a páni, prichádza môj tretí host, Carlos Terminator Vemola. Krása, mne normálne na Slovensku takhle netleskaj na hlas, to je paráda. No, ja som rád, zvyklý. Ja som rád, že ste ku nám zavítali. Kto by Carlosa náhodou nepoznal, tak je teda bojovník alebo zápasník MMA. Aký je správny výraz? Zápasník, bojovník? Jak chcete, zápasník, bojovník. To je jedno asi, ale MMA. MMA. To znamená, to sú tie zmiešané bojové umenia. Mali sme tu prednedávnom vášho teda kolegu, dalo by sa povedať Attilu Vega. Tak to ste videli, Attilu proto u nás. Proto práve na ten potles nejsem zvyklý, pretože to je váš vlastne slovenský šampión a ja sa chystám zmlátiť a mne to tady... Pomaly, toto s tým. Proto mne to tak potešilo, že jo, naposledy som bol v Bratislave na stadionu a tam na mňa asi 20 tisíc lidí řvalo Vémole. Nevím, jestli tady můžu říct, ale... Hej. Takže tohle bylo jako příjemný, jo. No, my jsme tu zvyknuli také výrazy na štadionoch, ale tak to je prirodzené, ty fanúšikovia nie. A ešte pri takomto športe sú takí nabudení. To patrí to k tomu ja asi. Ja myslím, že jo. Patrí to k tomu. No ale keď už sme to načali, že Attila chystá sa zápas veľký, teda československý súboj, najväčší v Prahe. V Praze, v O2 Arene. Áno, tam bude teda Vémola. Vek. Tam bude Vémolice. Vémolice tam bude. Já si myslím, že vlastně největší slovenský šampion, tady máte hodně kvalitních zápasníků, ano. Ale za mě je Attila Vek největší slovenský šampion, vlastně první, který dokázal v Americe vyhrát Bellator, což je druhá největší světová soutěž, vyhrál pás a tak nějak naše cesty se rozdělily. Já jsem byl v UFC, on byl v Bellatoru, já jsem byl v Londýně. Potom on zápasil tady na Slovensku, ale teďka se naše cesty střetly, jsme ve stejné organizaci. Mm-hmm. Každý ten na jiné váze, on je 93, já jsem 84, ale já si myslím, že tenhle ten zápas divákům dlužíme, že to tady ještě nikdy nebylo, že prostě já jsem česká jednička, on je slovenská jednička a teďka si to rozdáme o to, kde bude československá jednička. No tak to bude atraktivné, no ale ta váha to nie je problém, že vy musíte pribrať teraz, alebo schudnúť? U mě ta váha není problém, u mě ta váha lítá 20 kg nahoru, 20 kg dolů, to já se s tím jako poperu. No to ano, ale že či podle nějakých pravidel... My nastupujeme ve váze 93, já normálně zápasím ve váze 84, ale normálně mám tak 105, takže... Akorát se mě bude líp do té 93 schazovat, než do té 80. A teraz jaká ta váha? Tak teďka už mám 6 týdnů do zápasu, takže teďka mám tak 100. Takže už mě chybí, já jen 7 kilo, to už jedno odplynutí. To máme podobně skoro. No, jeden večer. Neže ta stolička tu začala, no. No tak to sme veľmi zvedaví všetci na to a teda ešte pustím, teda aby ste vedeli, o čom sa tu vlastne rozprávame. Tí, ktorí nie ste fanúšikovia, alebo ste to nevideli, tak si pozrieme nejaký zápas, mám tú ukážku, no. Tohle je ligomistu. Oh, dobrá zadí, Carlosa. No, a o to. Půjdeme na zem. A zůstaneme tam, alespoň pro chvíli. Tohle by Carlos mohl vyučovat na vysoké škole takedownu. No, tak len taká ukázka, aby ste... Ale aby sme troška možno do minulosti, ten príbeh váš je zaujímavý, nie? Vlastne vy ste začínali nie takýmto zápasom, ale normálnym zápasením, alebo... Tak úplne ako malý som začal normálnym zápasením. Táta byl vlastne trenér řecko-římského zápasu. Grécko-římský zápas, áno. Takže vlastne od 6 let trénuju vlastne každý den. Áno. Za chvilku už to bude pomalu 30 let, co jsem v kombatovém sportě, no, takže už to je dlouhá doba. Já jsem byl několikrát asi šestkrát šampion republiky v zápase řecko-římským, ale jak jsem hodně schazoval už tenkrát, moje tituly byly asi ve 36 kilech, tak mě hodně kluci jako mlátili, že nejsem šampion, ty větší starší kluci mě hodně šikanovali, tak jsem se rozhodl, že budu velký. Tak jsem se zbláznil samozřejmě do Terminátora, do Arnolda Schwarzeneggera, začal jsem dělat kulturistiku. Zápasení jsem jako úplně opustil. Odjel jsem do Anglie, zbláznil jsem se do toho být velký, silný do kulturistiky a vlastně až do toho večera, kdy jsem jednou stál na dveřích a vyhodil jsem tam dva frajery z klubu a přišel za mnou jejich manažer, jestli bych pro ně nechtěl zápasy. Takže jsem se k tomu dostal úplně náhodou, jako slepej k houslím. No. Čiže v Anglicku vyhazovat častěji? Já jsem, když jsem dělal kulturistiku, jak jsem stál na dveřích, ano. A si přivydělal a tam se začaly rvát dva takový frajeři. Já jsem nevěděl, kdo to byl, tak jsem tam letěl, že jo, klasická Vémolice, jednoho jsem vyhodil, pro druhého jsem se vrátil, když jsem se vrátil, tak ten už měl slečený triko, tady měl obrovský vytetovaný animal, říkám, tady se ženy byl, tak jsem klasicky vletěl na takedown, vyvedl jsem ho z klubu a zavřel jsem za ním dveře.
No a když za mnou přišel jejich manažer a říká, že to jsou jeho dva nejlepší zápasníci. Tak to. Že se mi jednoho po druhém jako vyhodili, jestli bych pro ně nechtěl zápasit. Tak říkám, tak jako proč ne, kolik za to dáte, že no, no jasně. Slovo dalo slovo a do měsíce jsem byl v kleci, no. No ale teraz je manželka je ale v Praze, ne, myslím. Manželka je v Praze, protože ano. Manželka přítelkyně. Vlastně přítelkyně, to je taky tady oba ze Slovenska, z Bratislavy. No, že proto za to pýtám, já vím, no. No jo, máte tady krásný hodný holky, takže. Však ju vidím. No. No tak ale neboj se ona to, tento šport, to je, to vyzerá hrozně. Tak oni se na to lidi ptají, jestli se nebojí. Ona si uvědomuje, co ve mně je, takže se asi nebojí, ale já spíš lidem říkám, podívejte se na frajery, co jezdějí na motorkách nebo ve Formule 1. No. Ty se můžou každý den zabít. V té naší kleci máme pár rýzev, nějaký ten zub občas venku, ale kdyby se měla manželka nebo maminka od toho chlapa bát, pokaždé, když se dá na tu motorku nebo do té formule, ty lidi o tom takhle nepřemýšlí. A jenom protože se perem v té kleci, tak si lidi myslí, jako, že bychom se měli bát. Ale my se neučíme jenom rvát, my se učíme i bránit. Takže statisticky dokonce ve fotbale je víc zranění než v kleci. To je pravda. No a ja som videl také narodeninové video na YouTube vaše a som si všimol, že chováte zvieratá také, že žraloky a rôzne veci. Ja to mám hodne, ja mám rád ty agresívne zvieratá, mám rád tú agresi, proto ja mám doma vlastne krokodíly, žraloky, slovenku a tak. Mě ta agrese jako přitahuje, vzrušuje, takže já mám rád tyhle ty agresivní zvířata, já to prostě mám rád, no. No, ale... Paní za stolik ne, paní za stolik ne, ona, ten krokodýl, on je taky blázen trochu, možná to je tím, že je taky Slovák, já ho mám z Trenčína. Krokodýl z Trenčína. Krokodýl z Trenčína, přivezl jsem ho dokonce, je to kamam brailovej největší v Československu, proto jsem pro ně jel až do Trenčína. Nechal jsem pro něj vybudovat takovou speciální ohradu, že jo, se které nikdo neuteče a on to asi není krokodil, on to je klokan nebo co. A já jsem jednou byl po tréninku unavený, ty naše tréninky jsou docela jako drsný a volá mě paní, tak jí zvednu telefon, strašně na mě začala řvát do telefonu, říkám, no to teda ne, tohle to položím telefon, na mě nikdo po tréninku bezdůvodně řvát nebude, že jo. Tak a volá znovu a znovu zase se strašně řev, tak to zase položím, říkám, tak tohle já nemám zapotřebí, že nic jsem neudělal. Přišla mě zpráva, utek krokodil. Říkám, aha, tak volám. Tak volám zpátky a paní před barákem a krokodil lítá po obyváku a já říkám, a kde jsi ho našla? Já jsem o něj zakopla na chodbě a říkám, a co udělal? No já jsem zařval a nutek. Já říkám, no se nedivím, kdyby jsi na mě zařval, tak taky utečí, že? Co teď? Já jsem v Londýně, paní před domem, v obyváku dvoumetrovej krokodýl, co budu dělat, že jo? To není jako běžná situace, tak... Tak svokru třeba zavolat. Ne, už bylo pozdě, tak volám sousedům a říkám, pane sousede, prosím vás, mám takový problém. V obyváku mám krokodýla. On říká, pane Vémola, vy normálně nepijete, jako už je pozdě. Říkáte, opravdu, manželku mám před barákem a doma mám krokodýla, nemohl byste mě pomoct. Chvilku mě nevěřil, ale pak šel a smetákem toho krokodýla nahnali do klece pro psa a já jsem pak přiletěl z Londýna, dal jsem ho tam, kde má být a teďka už je zavřený chudáček jak ve vězení, aby neutekl. No, kniha Carlos Vémola, Lví žerou první. Přesně tak, lev je dravec, já jsem český lev a lví žerou první, takže... No. Krás zvířat, no. O čom je ta kniha teda? Keby to len tak v krátkosti, že čo? Tak nejak... Čo si môžu počítať? Tak nějak jsem to psal s chlapama, oni tak nějak doslova tam napsali, co jsem řekl, což jsem ani nečekal. Myslel jsem, že to trošku upraví, takže tam je úplně jako bez cenzury ovšem. No. Mm-hmm. Tak já len poprosím tu na podpis, lebo my tuto knihu našim fanúšikom darujeme. Takže keď nám teraz napíšete na Instagram alebo na Facebook, tak táto kniha bude jedného z vás. No a poďme už na ten zápas. No tak ako to, čo to, ja neviem, je nejaká špeciálna príprava na Attilu, aby sme mu vedeli povedať, čo? Nejaké ťahy také, čo na ňo platí? Tak ja si myslím, že už mu musím nic povídat. On všechno ví, jak ste videli, tá moja strategie u tých zápasů je väčšinou úplne jasná a stejná, akorát oni nedokážu zastavit. Takže ja si myslím, že nic nového na něj vymýšlet nebudu. To je na zem, to je také to. Přesně tak a myslím si, že on nic nového na mě taky nevymyslí. Tak ja neviem, čo ešte, tak pekné druhé miesto by som teda zaprial. No nemôžeme inak, no tak ako zase, nie? Okay, no. Vy ste říkal, tak. Že máte tak stejne kilo ako ja, kdyby sa Attila náhodou zranil, tak budú hľadať náhradníka, takže... No tak to potom ešte... pekné prvé miesto vám gratulujem. Už dopredu. Hlavne nech je to dobrá show.
Nie? No, a tak ja neviem, ja som na začiatku, neviem, či ste to videli, vzadu som ukazoval práve to, ako sa to odborne povie, keď pred ešte povážení sa teraz hecujú tí zápasníci. Stare down. Aha, tak také, keby sme si čo tu to trošku, jak to... Potom, co ste práve řekli, by sa mi to moc líbilo. Hej? No. Pod nejakého dobrovoľníka, kto by si chcel vyskúšať, prosím vás, hľadáme. Poďme si, ako to vyzerá vlastne, nie? Že to, si tam aj si tam rozprávate niečo, alebo ako to je? Čo? Ja len, že poznáte ten film Charlie Chaplin, keď išiel boxovať, keď ho hodili do ringu? To je veľmi slávna scéna. Poďme tuto, poďme ďalej, aby sme na kamery boli. Tak oni prídu ako, hej, a teda... Tak ja idem tak. Ako tak blízko môžem ísť? Jak blízko chceš? Alebo nemaj... My protivníci mají většinou obrovskou výhodu. Že? Že mezi náma vždycky někdo stojí. Tady mezi náma nikdo není. Jak stojí? Vždycky mezi náma stojí někdo, kdyby mě ruply nervy. A to tu je někdo, no. Kde? Mike, pojď, prosím tě. Bacha na něho, on vě taekwondo. Pojď. Pojď tuto mezi nás, kdyby náma mu rupnu nervy. No tak ale pojďme také, že čo? Aj sa hovorí niečo pri tom? Či len sa pozerá do očí? Řekni si, co chceš. Ne? Řekni si, co chceš, ale každá řeč by provokuje reakci. Hej. Ja som Otila. A veľmi mi páči tvoje tetovanie. Tak toto zase hraničí s gay MMA. Ja to... To bolo taký akože ten úvod, ale teraz poďme ten zápas. Keď tu bol Attila, tak nám dal takú súťaž, že koľko urobíme takých sklápačiek a tak. Čo by sme si mohli z toho bojového umenia ukázať? Čo? Bojové umenie? No. Tak si posparujem trošku. Třeba v tom klasickým bojovým sportě vždycky ty vraždy stojí proti sobě, ale když stojím tady, tak ti můžu praštit, nebo ty můžeš praštit mě. V tom MMA je velice důležitý, nebo velká výhoda, když se dostanu za soupeře. Když se dostanu za soupeře, protože tady mě vlastně nemůžeš praštit. Aha, to je pravda. A jedině třeba hlavou dozadu, což je zakázaný, náš sport má pravidla, takže to se nesmí. Aha. Takže já můžu praštit, já můžu škrtit, já můžu dělat hodně Aha. věcí. Ano. Ale zase lidi si neuvědomují, ono to není úplně jednoduché na někoho zádech jako zůstat, vydržet. Ono každý vás tam jako nenechá, to je jak sednou na koni, že jo? Nebo ten bejk, to dá do vás, chodí dolů. Hej, manželka má zhodila mi. Tak já si sundám třeba boty, no. Abych tě nenakopnul. A když se zabírají záda, tak když jdeš třeba na čtyři, což my trénujeme, normálně na čtyři, tak. Tak, neboj, to není gay MMA, to je normálně... Kdybychom se rvali, tak já tě tady odsud budu mlátit, protože ty na mě nevidíš, jo? Ano. Ale ty mě budeš stávat, teďka když se postavíš, normálně se postav a běž pryč. Manželka, jako se volá, prvým jménem. Manželku zatím ještě nemám. No ne, nepotřebujeme, ale jak se volá? Lež. Počkej. Než začnu mlátit, OK. Ela? Lela. Lelka, keby dačo, prosím. No, ano. OK, tak aby ses mě nepostavil, tak já ti musím nějak zabrat. Takže já svoje kluky učím, že zaberu jednu nohu rovnic. Aha. Počkej, vydrž trochu, tak. Tak a teďka... Ukazujalo na mě normálně, ale... Teď už mě... To jsi viděli? Jen tak neutečeš, že? Jak ní, aha. Tak běž, já jdu s tebou. A tak. A stop. Ano. A v tom je právě tohleto cvičení, to potom můžeme změřit. Počkej, na kamery se musíme dát, že? Tak. No. Teď se postav na nohy i na ruce, ne na kolena, na nohy i na ruce. A já se musím udržet, takže se postavíš na nohy a na ruce. Jak se mám na nohy postavit? No, na chodidla, nebuď na kolenách, na chodidla. Ale to se nedá. A na rukách, na chodidla a na ruce. No veď som. Ale, prosím. Naskoč si. Musím sa preklopiť. Dobre. No, čiže ako zabereš to bolo? Zabereš nohy medzi nohy. Takto? Jedna, druhá. Ano, druhá. Tak, zabereš mne. Teraz čo? Kolem krku a kolem hlavy, aby si neškrtil. A kolem ruky, pod rukou. Tak. Pod jednou rukou.
pod jednou hlavou, no takovýhle studen tak, barvy. Tak, keď si spojíš ruce. Ano, tak, a teď se takhle pod... pod rukou a pod hlavou. Ano. A teď se drž. Držím se. A já se postavím. A teď s tebou budu tady chodit. Ty pokus. Budu se tě snažit srdce pát. A fakt? A ty se držíš. No drž se.